Krajské ředitelství policie České republiky Olomouckého kraje existuje teprve krátce. Bezpečnostní složky nás ale chrání už od vzniku samostatného státu, tedy déle než 100 let. V proměnách času jejich vývoj mapuje výstava ve vlastivědném muzeu. Současná policie vychází vlastně z těchto tradic, jak četnictva, tak policejního sboru, nebo tehdy se říkalo stráže bezpečnosti, a není to moc známo. Proto jsme vlastně část té výstavy koncipovali tak, aby prezentovala informace přímo týkající se Olomouce. Cíl bylo připomenout, že před 10 lety vzniklo krajské ředitelství a že jsme tady, že jsme tady pro lidi a že svoji práci děláme dobře. Použili jsme policii několikrát, což poveřejně známe při převozu třeba Věstonické Venuše nebo Kletské hlavy. I v příštím roce počítáme, že nás policie dvakrát využijeme na ty různé převozy a hlídání, takže musím říct, že spolupráce je výborná. Proto jsme samozřejmě vyšli vstříc policii a i v této takové podivné době jsme se rozhodli uspořádat výstavu. Výstava je z velké části tvořená panelovou prezentací, která je doplněná o řadu fotografií a trojrozměrných předmětů, jako jsou čepice, součásti stejnokroje, chladné a palné zbraně, hodnostní označení či odznaky. Většina pochází ze soukromé kolekce policejního historika Miroslava Spurného. Sběratelství se věnuje přes 30 let. Já vždycky říkám, že četnické humoresky spustili boom sběratelů a zájemců o historii četnictva. Takže vlastně začala ta euforie a zhánění a sbírání všechno, co vypadalo jako četnické. A to jsem měl trošičku náskok. Výstava se zaměřuje hlavně na činnost policejních sborů na Olomoucku a odhaluje některé dosud neznámé skutečnosti. Je tady jeden velmi důležitý panel, který obsahuje obrázky nebo portréty, fotografie četníků a policistů, kteří zahynuli za války v rámci odboje. A ty jsou tady takhle prezentovány poprvé. V Olomouci od 19. století existovala městská policie a v listopadu 1938 došlo k jejímu takzvanému zestátnění, tak vzniklo policejní ředitelství. A toto je obvod toho policejního ředitelství. Je to mapa nakreslená na pouzovacím papíře. Kdybychom ji přiložili na klasickou mapu, tak bychom viděli, jak ten obvod toho policejního ředitelství je rozdělený do oddělení. A jsou tady vlastně jednotlivé policejní stanice, které pak třeba stavěly ještě doplňující hlídky, například dopravní, jako je třeba tady na té fotografii. Výstava měla trvat do konce února. Vzhledem k současnému uzavření všech kulturních institucí, včetně muzeí, ale zřejmě bude prodloužena.